Tip číslo 3. Připravte lidem strukturovaný text. Jakékoliv texty na e-shopu musí mít jasnou strukturu. Přehlednost je základním kamenem dobrého čtení. Lidé nečtou a stránky spíše očima přijíždí. Pohled zastaví na zajímavých místech. Většinou jsou to zvýrazněná místa, přechody mezi odstavci, nadpisy a odrážkové seznamy. Jaká jsou základní pravidla pro všechny texty? Nadpisy dělejte poutavé a úderné. Text čleňte do odstavců po čtyřech až šesti řádcích. Používejte krátké věty a minimum souvětí. Pište v druhé osobě. Oslovujte tedy zákazníka tak, jak oslovuji já vás. Kde to jde, použijte odrážkové či číselné seznamy. A pište gramaticky správně. Podívejte se na svoje dílo z dálky jako na jeden obraz a položte si otázku: Líbí se mi to, nebo to je nesymetrické? Nesymetričnost může způsobit příliš dlouhý odstavec, chybějící nadpis, chybějící zvýrazněné slovo či málo obrázků. Text podle této zpětné vazby pak patřičně upravte. Na závěr mám pro vás ještě jedno doporučení. Při psaní textu používejte styl obrácené pyramidy. To znamená, že ty nejdůležitější informace dáte na začátek a méně podstatné na konec.